A zároveň je to vaše každodenní realita, takže je to pořád takové jakoby přiznávání se k tomu, že vlastně nějak žijete, někým jste a je to divný. Je to, chtěla bych žít ve světě, kde tohle to nemusíme řešit, kde pokud je vztah takový, že se týká rozkvělých lidí nebo spojení s občankou, kteří nikomu neubližují a nikomu to prostě nepůsobí zle, tak bych ráda, aby se to jako brilo, že to tak je a neskoumalo se to a nehodnotilo se to. Ale ten coming out v církvi byl na jednu stranu jako důležitý, protože jsem to řekla opět tomu svému bratru biskupovi, že ta knížka vyjde. A jako nebylo to i pro něj určitě jednoduché, protože jsem mu sice mohla dát přečíst rukopis, ale co vy víte, co na to lidi řeknou, jestli to neohrozí vůbec nějakou stabilitu té církve a tak, takže k tomu já jsem byla opravdu jako pokorná a připravená takhle dát klíče, poděkovat a zavřít se někde a tam teda jako čekat, až to pomíní. Ale nejtěžší byly asi dvě chvíle napsat to těm nejbližším farníkům. Jsem pořád jsem odsouvala, kdy jim to řeknu, protože jsem to nechtěla říkat těm lidem jednotlivě, protože by to někteří viděli dřív a někteří později a na některé bych třeba zapomněla a přišlo by mě to hloupé. Takže nakonec jsem zvolila takovou vlastně jako absurdní, ale jednoduchou cestu. Napsala jsem zase další důvodovou zprávu, že vychází knížka, že je tam to a to. A poslala jsem jim to do takového velkého skupinového WhatsAppu, který máme. Já jsem ho založila s myšlenkou, že to bude takový zbožný kanál, že si tam budeme psát modlitbičky, že si budeme připomínat prostě důležité tradice a tak dále. A pak se tam objevil nějaký obrázkový mem, zatím byl prostě nějaký jako legrační vtip a strašně se mi to zvrhlo, takže... No ono totiž to je dvousečné, to je jako zbožný kanál. Ano. No tak to někdy je to na jedné straně, někdy je to jako na té druhé, ale vždycky je to podpojené, tak záleží, co v tu chvíli víc rezonuje mezi těmi farníky. A poslala jsem to v tramvaji a musela jsem si dát moc letadlo, protože jsem se bála, co mi ti lidé na to řeknou. A samozřejmě jako ti lidé, kteří by s tím byli v nějakém konfliktu, tak vám nenapíšou, no už nikdy nepřijdu do kostela a prostě to takhle ne a nenávidím vás, nebo něco takového se nestalo. Ale začala vlastně chodit jako ohromně podpůrná lavina zpráv, které mě vystužily předtím, než jsem se setkala třeba s těmi novináři, kteří se ptali na docela jako drsné citlivé otázky. No a ta druhá chvíle, která pro mě byla možná ještě těžší, než říct to farníkům, byla říct to té mé nejbližší kolegyně, protože ten náš vztah je, ona je vlastně ve věku mojí maminky, trošku ještě starší, a já k ní mám jako ohromnou úctu, já prostě k ní vzhlížím a ta naše spolupráce, až to musím zaklepat a pán Bůh ať je mě svědkem, je prostě tak jako idealistická, že jsem měla obavu, že by to tohle mohlo pokazit. Ona nejenom, že nad tím vlastně nehla brvou, ale ještě mě dál doprovází na té cestě a nedělá, že nevidí Jandru, když přijde do kostela, tak to je pro mě vlastně jako ohromně povzbuzující. Je zvláštní, že o lidech, o kterých jsem si říkala, no tak tady to bude drhnout, tady už jako nebudeme kamarádi, tak tam jsem vlastně byla jako ohromně překvapená, mám kolegyni, které je 80 let. V podstatě jsem se loučila s tím, že jsme jako kamarádky nebo přítelkyně v té službě, říkala jsem si, no tak to je jasný, to prostě jako řekne, no tak to jsem si o tobě nemyslela. A ona mi napsala tak krásný dopis, že se vlastně k němu čas od času vracím a připomínám si to, protože dala najevo, že láska je opravdu boží dar a že si mě váží a že si cení té služby a že je mi na blízku a že se nabízí, kdykoliv bych cokoliv potřebovala. Tak to jsou vlastně taková překvapení, na která ale dojde teprve ve chvíli, kdy o něčem začneš mluvit. My máme tendenci si říkat, ten si bude myslet to a ta zase ono. A ono je to vlastně v realitě někdy úplně jinak. Někdy se bojíme věcí, které se nakonec nikdy vůbec nestanou. Máme schopnost a ohromnou energii vymalovat ty nejčernější scénáře, které se ale zrealizují jenom v minimum procent případů. A pro mě to bylo ohromně nabíjející, ale zároveň vyčerpávající, protože když někdo hodnotí váš osobní život, tak to jako stojí nějakou sílu. A ano, my chceme slyšet, že jsme přijímaní a je to v pořádku. A někdy je úplně nejlepší reakcí prostě ticho a to, že se o tom nediskutuje. A
já bych vám chtěla